My moc děkujeme za pozvání. Tady je první fotka, to je náš ateliér. Je to vyfocené na Domě umění, kde jsme měli kancelář do roku 2013. Ondřej, Katka, Michal, Jitka, rysová zakladatelka, spolu s náma já, Hanka a Martin Velecký a náš pes Venda. Ještě, Bruno. Ještě máme jednoho. Tak a tady tohle je naše realizace spodní části Gahurova prospektu, což byla veřejná architektonická soutěž, ve které jsme zvítězili. V té době jsme měli kancelář asi 300 metrů od tamtať, takže to bylo docela blízké. Ten koncept je postavený na tom, že spojujeme dvě místa, které zároveň nechceme přerušovat ten zelený pás, který běží ze zhora z kopce. A máme radost, že se tam lidi potkávají, že to funguje a vždycky na jaro je to hrozně příjemné. Kromě téhleté realizace, která vznikla vlastně na základě soutěže, byly ve Zlíně zrealizovány ještě dva projekty. Tohle je park Komenského, architekta Mudříka a pana inženýra Václava Babky, který letos, myslím, že před dvěma dny, vyhrál cenu park desetiletí. A tyhle ty revitalizace prostor přispěly k oživení centra města. Jako ve městě je najednou spousta lidí, ty parky se užívají naprosto svobodně. Čímž máme velkou radost. Tohle to už je přeskok na další ukázku. Je to vlastně to, jak může vypadat veřejný prostor i jinak. A lidé se v něm můžou cítit dobře. A byla to taková naše inspirace cestou do Michalovců, kde jsme realizovali návrh zastřešení autobusového nádraží. No, to nádraží jsme dělali s firmou MCT+, která sídlí v Bílovicích kousek od nás. A ty plechy, které jste tam viděli na té předchozí fotce, tak nám přišly, že jsou pro to území toho východního Slovenska natolik jako příznačné, že jsme je využili tady v té jednoduché konstrukci. Mezi těmi plechy bude ještě dále prorůstat další levný materiál, a to je zeleň. A tím pádem tam vytvoříme takové jako území, které bude působit trošku jinak než normální nádraží. Tohle je naše spolupráce s Kateřinou Šedou. Kateřina Šeda do své výstavy v Tate Modern odvezla obyvatele Bedřichovic, kteří tam dělali své každodenní úkoly. A protože si chtěli zaspomínat nebo udělat takovou nějakou památku, a navíc jsou to evropské dotace, tak si vytvořili takové náměstí, které jsme spolu navrhovali ještě s Davidem Zajíčkem a s Radimem Peškem a tak dál. Tohle to je dětské hřiště, které sousedí s hřištěm pro muže a výborně to funguje. Děti si hrají a muži hrají třeba nohejbal, který je na Brněnsku velmi populární. Těch londýnských prvků je tam celá řada, jsou převedeny takovým, řekněme, způsobem s určitým jako odstupem. Tady tohle to je veřejný prostor u fotbalového hřiště v obci Karolínka v Beskydech, který je inspirován takovou jako tamnější, řekněme, architekturou. Šlo o to, že jsme potřebovali vytvořit, nebo že jsme měli vytvořit takový pláce, kde budou probíhat vesnické zábavy, a otvírala to Heidi Janků. Tohle je ukázka našeho nerealizovaného projektu. Byl to návrh lávky pro pěší ve městě Příbor. Ta lávka byla, my jsme vlastně v té koncepci uvažovali tak, že by měla být taková víc jako tradiční, protože to město je historické, je tam krásný výhled na centrum města. A navrhli jsme takovou asymetrickou lávku, která vlastně měla pevnou bočnici, ve které byly takové průhledy pro děti, aby se mohli dívat na vodu a mohli se dívat na ten krásný výhled, a z druhé strany byla otevřená. Bohužel se nerealizovala, protože vzbudila obrovské emoce u zastupitelů a hlavně obyvatel města, takže asi měsíc natáčela televize Příbor o naší lávce takovou reportáž. Tohle je další aktivita, když už nás architektura trochu nudí, tak zveme kolegy architekty v rámci občanského sdružení A architektura, jehož jsme téměř celá kancelář členy. Takže jsme od roku 2011 zorganizovali asi 30 přednášek, protože nás zajímají názory jiných lidí. V roce 2013 nám přišlo, že ty přednášky jsou pořád vlastně trošku nudá a že by potřebovalo něco, taky aby se stalo něco s městem, tak jsme udělali městské zásahy, které se trošku zvrhly do takového jako stěžujícího si webu, že občané zaškrtávali na té mapě své podněty. Vzniklo 574 podnětů, které jsme předali na radnici a trochu je řeší. A my vlastně tím, že ve Zlíně žijeme, máme vztah k té architektuře, která tam je, bydlíme v Baťovských domcích, tak máme trošku potřebu jako bránit se tomu, co se z těch baťovských domků děje. A že se různě přestavují, vznikají tam přístavby a tak dále. A jedním z fenoménů, který my řešíme, je tady Den architektury. Toto je výstava, kterou dělala naše kolegyně Jitka Resová, Můj baťovský domek, kde právě bylo vystaveno
19 podle nás úspěšných a dobrých rekonstrukcí, které proběhly v tom typovém modulu. Ta výstava byla ve Zlíně ve Čtvrtdomku, který Jitka koupila a poté byla přesunuta do Prahy do galerie Umprumky a vyšel k tomu katalog s videem, který je stále ještě dostupný. Já myslím, že to je tak jako, ten katalog je teda dostupný, je součástí i CDčko, které si můžete pustit a tohle to je sídlo naší kanceláře. My jsme po dohodě s městem si pronajali baťovský domek, ve kterém provozujeme infopem baťovského bydlení a v horním patře máme ateliér. Je pěkný červený. No a tohle to je taková představa, ke které se snažíme zástupce města dotlačit trošku. Aby se mírně uvolnily ty stavy, které ve Zlíně jsou, tak bychom si představili, že by město koupilo od každého typového domku jeden, který by vrátili do původního stavu. Aby jsme se nemuseli tolik zabývat tou tristní situací té památkové ochrany. Aby se to dalo ukazovat těm lidem. Mezitím, než se to tak stane, tak se snažíme dokumentovat původní stavební detaily, které poctivě fotíme a zaměřujeme. A protože se nám podařilo získat grant, tak asi příští rok bude z toho výstava a bude z toho knížka jako takový katalog pro, řekněme, nějaké nadšence, kteří by si chtěli třeba někdy udělat nějaké schodiště nebo okno. No a ještě bychom vás z Zlína chtěli pozvat na výstavu, kterou jsme teďka otevřeli, trvá do 20. listopadu a společně s kurátorkou Lucií Šmardovou jsme připravili výstavu Místa spolupráce, která se zabývá kulturně komunitními aktivitami, které vznikají ve veřejném prostoru, protože nejenom architektura ten prostor utváří, ale jsou to hlavně lidi. Tak děkujeme.